kamerama. Jak se to jmenuje? Hochwildstelle. Tam jdeme? Ne, ne. Jo, to je ono, že jdeme, co je to tamhle. Počkej, to je tamhle to. Jdeme ještě vejš. Tamhle. Je to pyramida, je to tamhle nahoře. Tohle to? Ano. Nebo tamhle to? My disaster, you're my only answer. You got me thinking that I could be a master. Pretty baby, you're my heavy ocean. Weigh me down and give me your devotion. Tell me the things that you want, I give you all that I've got. Some days you're the only thing I know. Only thing that's burning when the nights grow cold. Can't look away, can't look away. Beg you to stay, beg you to stay, yeah. Sometimes you're a stranger in my bed. Don't know if you love me or you want me dead. Push me away, push me away. Then beg me to stay, beg me to stay, yeah. Call me in the morning to apologize. Every little lie gives me butterflies. Something in the way you're looking through my eyes. Don't know if I'm gonna make it out alive. Fight so dirty, but your love so sweet. Talk so pretty, but your heart got tea. So dirty, but your love so sweet.
you're the best thing in my life. Sometimes when I look at you, I see my wife. Then you turn into somebody I don't know, and you push me away, push me away, yeah. Call me in the morning to apologize. Every little lie gives me butterflies. Ahoj. Ahoj. Neuděláš mi nic? Já se jí fakt bojím. Já se bojím ovce, chápeš? Hele, ale ježišmarja, koukej, co se nám běží. Ježišmarja. Invaze. Oni si myslí, že něco máme. Ovce, kšt. Už, už. Kšt. Čáli, jak se máš? Čáli, hele. Mlík, záda. Jesus, to je náš dealer. Mlíka. Ale hlavní alfa má sebou svoji armádu. Dívka s číslem jedna je Charlie. Dlouhý nohy, dobrý kozy, teda ovce. A nechá se pohladit. A ta druhá? A pak tady máme Jezus. 20 kilo i s odzáskem rychlýho stripse, akorát že bez prumů. Tak, už jsme se pobavili. Jsou. Loví se číslo jedna. Jsou právě 4 odpoledne. Začali jsme vlogovat brzy. Už jsme právě 4 hodiny na cestě. Ušli jsme 10 km. A převýšení je 1250 metrů. To mi řekly hodinky. Za chvíli se vybijou. A ještě nejsme nahoře. Teď jsme si hladili ovce. Fakt šli za náma asi půl kiláku. Já jsem jí jména. Bylo to roztomilé. A teď jdeme tamhle nahoru. Lásko moje, jaké k tomu máš poznatky? Já už to prdele nemůžu. Lásko, líbí se ti jezero? Krásný. Vlog číslo 2. Přemýšlel jsem nad tím, že tento aktivní odpočinek má jednu nevýhodu. Je to vysilující. Ne, vážně. Jo, tě nebolí? So sweet, talk so pretty, but you're got to.